Nazdar, baráni, čau, zdravím vás tady z kuchyně, nebo ne z kuchyně, ale z mojí kuchyně, kde vytvářím videa. A je to takový, dneska je takovej milník v mé YouTube kariéře. A ten milník je samozřejmě úplně jasný, jak jste viděli. Dneska jsem překročil hranici 2000 odběratelů, to znamená, že už vás tady je docela pěkná kopa, konkrétně teda už vás tady je dokonce 2001, takže já jsem chtěl udělat takový speciál, který teda není momentálně teď, to je takový jenom informační video. Právě dneska jsem teda to zjistil, otevřel jsem tady YouTube a koukám, 2000 odběratelů, paráda, takže díky za to. Já právě samozřejmě nejsem ten typ, což víte, já jsem prostě vždycky, když jsem měl třeba 500 odběratelů nebo 1000, tak jsem vždycky jako nedělal žádný takovýhle speciály, nebo že bych psal někam prostě a děkuju za 100 odběratelů, děkuju za 200 odběratelů, prostě nemám ten zvyk, protože samozřejmě, kdo mě odebírá, tak to dělá proto, protože prostě to chce dělat, ho zajímají moje videa, tím pádem nechce prostě, aby mu to nějak unikalo, takže to není nic extra, co bych jako já tady extra řešil, nejsem žádnej lovec lajků, žádnej lovec odběratelů, prostě těší mě to, je to hezká věc, ale to prostě tomu patří, jo. Kdo jakoby chce to dělat, tak to prostě dělá, takže nemám rád takový ty typy videí, kde prostě lidi děkujou za každého odběratele, za každou padesátku. Je to mazec, já fakt jsem za to strašně rád a díky vám za to, to je jasná věc, o tom není prostě pochyb. A to, že vás tady už je po nějakém tom roce a půl, fakt jako 2000 je prostě docela, ne docela, ale je to hodně jako slušný číslo. Doufám, že teda se dostaneme třeba někdy i na 5, uvidíme, ale zatím to vypadá všechno dobře a já jsem pro vás připravil dva takové speciály. Jeden speciál nebude v nejbližší době, ten bude tak do týdne, počítám, protože ještě ho stříhám a trošku si s tím hraju a tak dále. Malinko se s tím mazlím, jak se říká. A bude to takový vlog, ale takový něco jako byl ten hřbitov, s tím ten vlogový hřbitov, akorát z jiného soudku trošku. Nebudu schválně říkat nebo předjímat, co to přesně bude, protože ať máte taky trošku překvapení, že jo, ať taky malinko se máte na co těšit. A druhý speciál vyjde dneska, teda v 8 večer, a bude to trošku takový pohled jakoby do mojí minulosti, protože já jsem vlastně točil videa už dřív, nejenom teďko na YouTube, ale už tenkrát ještě, já nevím, na základní škole jsme to zkoušeli a na střední škole a tak dále. Jsme už tenkrát dělali nějaký videa, prostě v rámci možností, co bylo, že jo, nebyl YouTube, nebyl internet ani kloudně, takže jsme točili prostě na obyčejnou analogovou kameru a takový to bylo hodně jako punkový, ale prostě dělali jsme různý videa, točili jsme, mám toho docela jako dost v archívu, tak jsem si říkal, že bych vám dneska jako takovou specialitku a poděkování vám, odběratelům mým, kteří jste na mým kanále, tak bych vám dal takovou specialitu v podobě právě toho, že vám tam dneska pošlu jedno z těch starých videí, které jsme dělali, ať se taky podíváte, jak kovy vypadal a jak natáčel videa třeba dřív. Je to takový klip, takový sranda klip, který jsme dělali s kamarádem a ještě s tím kamarádem tenkrát tady u nás, kde bydlíme. On vlastně kamarád je fotograf a kameraman a už tenkrát studoval jakoby školu, kde se zabývali právě videem a tak dále. V Praze taková střední škola Panská se jmenuje a právě on studoval právě fotku a video, tím pádem měl přístup právě k těm kamerám a k těm s tím audiovizuálním prostě záležitostem, tak si půjčil tenkrát kameru ze školy a natočili jsme takovej klip. Takže mám to video v archivu a dneska ho tam pošlu prostě, abyste viděli teda, jak to bylo třeba dřív a doufám, že vás to třeba trošku pobaví, nebo si řeknete, jak ten Kovy byl tenkrát mladý nebo tak, protože to video je z roku 2007 nebo 8, myslím, že 7 tak nějak, takže je to nějakých 8, skoro 9 let zpátky, takže je to nějaká doba, tam vypadám ještě docela jako hodně mladě, nemám fousy, nemám brejle, takže nějaký změny. Takže těšte se dneska večer v 8 z první takovej speciálek, retrokoutek, prostě pohled do starší tvorby, kterou jsme dělali s kamarádama a tak dále.
A pak bude druhý speciál teda, a to bude, tak do týdne počítám, a bude to takovej prostě, já nebudu říkat schválně co, prostě těšte se, uvidíte sami, prostě nechte se překvapit. Takže, abych to už neprodlužoval, koukám, to video má už 5 minut, takže děkuju moc všem, teda fakt upřímně děkuju moc za tohle číslo. Je tam na YouTube krásných prostě 2000 lidí, což je úplně super, ale tyhle ty keci jsou takový otřepaný, jo, dělá to každý prostě, všichni děkujou, že to je skvělý číslo a že jako je to super, že jste hodný a bla bla bla, prostě je to v každém kanále, takže já nechci být jako podobná ovce, jako tyhle ty všichni, co to dělají taky, že furt děkujou a hi, prostě jo, takže já jako fakt děkuju moc, upřímně, upřímně, fakt jako mě to těší, mám radost z toho, ale říkám, nejsem žádnej like hunter, žádnej odběr hunter, prostě abych tady sledoval každý den prostě statistiky, kolik mám lajků, kolik mám jako odběrů a tak dále. Já to beru jako příjemný bonus prostě k té tvorbě, kterou dělám. To znamená, že já pošlu nějaký video nebo natočím nějaký video a je to pro mě příjemný bonus a prostě jako by spíš jako motivace to dělat dál a dobrý pocit z toho, že to má nějaký smysl to dělat, že furt tam jako vás přibývá a tak dále. Takže to je spíš můj takový hnací motor a prostě de facto motivace prostě, proč to dělat to video, ty videa dál a dál. Takže díky moc, že tady jste, díky moc, že mě sledujete, že vás to baví stále už rok a půl ty moje videa, ať to je WoWko, ať to je Minecraft, ať jsou ty občasní vlogy nebo takovýhle různé hry a tak dále. Kdybyste mi to nedávali najevo lajkama a odběrama, tak samozřejmě to nedělám, protože prostě bych cítil, že nemáte zájem, že není prostě sledovanost, nejsou lajky, odběry, tím pádem bych byl z toho smutný, to je jasný, že jo, ale těší mě to, je to skvělý, ale říkám, nejsem takový ten typ, který by úplně jako, no prostě vy to znáte, jak to myslím prostě, ale fakt díky moc lidi, čekejte dva speciály, jeden dneska, druhý za pár dní a vidíme se zase příště u dalších nějakých videí, klasika, jak to znáte na mém kanále, takže každopádně díky za tu dvojku, je to úplně skvělý prostě. Ale říkám, jako jo, úplně jako nebudem to zase tady zase nějak tak moc hrotit prostě. Je to prostě příjemný bonus, který patří k tomu, že máš ten YouTube kanál a děláš to takhle, jak to děláš. Takže díky moc za 2000, hezký den, hezký večer, mějte se hezky a doufám, že budeme pokračovat nadále, aspoň minimálně stejně, jako pokračujeme teď. Takže díky za vaši přízeň a vidíme se u dalších videí a dneska večer v 8 u toho speciálu z Kovyho starého retrokoutku. Takže čekujte kanál, čekujte Facebook a mějte se hezky. A díky, přátelé. Díky moc, přátelé, banáni, kamarádi a všichni ostatní sledovači mých videí. Ne, fakt díky, hele, upřímně, nedělám si srandu, fakt upřímně děkuju moc a mám z toho fakt radost, jako. Dneska jsem otevřel YouTube a vidím tam 2000. A říkám, oh man, je to tam, oh yeah. Ne, hele, fakt díky. Díky, hezký den. Mějte se hezky a čus, čau.